Ajde nám dar. Kdyby někdo měl zájem, garáž na Pioníra za 500 korun. Jo, kvalitní polská. Padne jak ulitá, můžete si všimnout. Pionýr je suchu relativně, jo, sedačka. Úplně v pohodě. No, ještě můžu garážovat další dva Pionýry. No, úplně na to dělaný, jo. Ani značku vám to nezašpiní, nic. Prostě můžete si sednout a jet. Blbý je, že není laminátový, to znamená, že vám to můžou ukrást do šrotu, ale tak 3 koruny kilo, ono to má asi tak 2 kila, pochybuji, že by to někdo kradl. Čím schnělejší garáž, tím lepší. To se mi krade. Co si o tom myslíš, mistře Bachto? Já se úplně souhlasím. Souhlasíš, je to dostačující a krásně to funguje. Přesuneme se a budeme dělat jízdní zkoušku Pioníra. Snad tam nevzplane, protože, ale jo, tak jako je mokro, tak asi se to uhasí samo. Bohužel z důvodu nízké kvality brzdového systému zadní brzda nepracuje vůbec. Přední má kvalitní ABS, to znamená, že i když naplno brzdíme, tak Pioníra lze pohybovat. Ale má nějaký základní účinek. Tak jsem prodal takový vysoký roštít tamhle. Už jsem se z těch oklepat, takže určitě jako zapomenuli jsme před jízdou zkontrolovat kvalitu brzdového systému. Než jsme začali jet z kopce, je to bohužel tragická situace se stala, Pionír se splašil. Nyní si Pionýra nastartujeme opět. Takže pustíme palivo, trošku to uchlastáme, ono nám to trošku vykladlo a spustíme si stroj. Spustíme na startovací páku. Mírným puštěním spojky, který je větší než mírný. Tak to se to nedělá. Tak, nyní přejdeme k startu Pionýra, rozpačím. Protože mi to už nemám. Dáme si tam nějaký cloud. A tlačíme. A ono to nejde. Musíme změnit ty kvalty. Jakmile Pionýr jednou chcípne, už není možné ho zprovoznit. To je? Nějaký rozbitej ten Pionýr. Co si o tom myslíš, pane odborník? Je to rozbitý. Je to hráč. Moc jsem ho přecenil. Druhá varianta je, že zmoknul. To je krám, blbej, hovnu. To je důvod, proč nemá nekonečnou technickou. Toho to Češi nám nedojede, taky nepotřebuje. Víte, nikdy nezahazujte na špatnou stranu. Zahazujte ho do tuhle. To vám pak nevyteče benzín na nádrže. Hovnu! Sráč, blbej! Vidíte mě?
je motor příliš přeplaven. Navrhuju jako řešení pokračovat na výtě bez zapnutého přívodu paliva. Možná se setoplová. Motocykl je zcela nefunkční. Klíč na svíčku, aby jsme zjistili, kde je problém. Doma to byl ještě velmi spolehlivý stroj. To je velmi porouchaný Pionýr. Java 50, vole. To ne, to bude tím, že to nepremává, jasný. A, příčina byla nalezená. Příčina je podle mě opravdu vzduchovým filtračním aparátu. Tak tady docházelo ke startu, pokusu teda jenom, nezdařilý mu, takže se to půjde zkusit ještě jednou, nebo možná i víckrát, pokud se tohle půjde. Tak je to celý od vody, tak uvidíme, co tomu bude. Kvalitní N15C, ale co je to tam za čurákovinu zase, něco na šáde. Jo. Takže ji povolíš, koukneš na ní, zjistíš, že jí nic vůbec není, určitě jenom černá, jak uhel, ano, přesně takhle. Protože vole, ještě jezdila i na naftu. Vemeš novou svíčku, u advokají sklepneš elektrodu, no zase ne tolik. Zase trochu narovnáš tu elektrodu, tady o to se to dělá fakt dobře. Tak, už tam máš elektrodu, ale tak možná na nehet. Tak trochu víc. No, no. Dáš jí tam. Sráč. Blbej. Co je to za elektroda? Vole, to je dobrá bryska N15C, vole. A ne, co není špatně, jenom trochu černé. Aj. Dobré ještě jezdit, to nám do MZ-ty. Mám to asi lepší svíčku nezaslouží než starou a k ničemu. Tak. Ne, tady ti překáží platník. No, on tam ještě není zašroubený, aha. Tak, teď je to zašroubený. Je to nějak utáhneš. Na máru, na gadlu, sykovkama klidně, hele. Dáš to tam, pustíš benál. Klápneš a jedeš. Tady to vidím. Tady to teďka vidím. Jsem z toho motá palice. No jak jen počkej zajíci. No jak jen počkej zajíci.
Máš málo plynu, šéfe. Plyn! Dej jedničku a jeď! Ne, ne! To musíš točit! Přesně tak, jak to funguje na velčasrazu. Někdo si, já rozjezdím pionýra a on si ho někdo půjčí a dojezdí ho. Mistře, fakt to, chceš nějak pomoct? A ty krása, toč to! Víc plynu! To máš dvojku! Ne, jedničku! Ne, jedničku a vytoč to! To dusíš! Víc plynu! No! No! Nehoj tam a točí! Víc! Přidej! On se na to bojí! Vokotli to! Já vím, nebrzdí to, ale to dohodí! No, no, teď to nepůjde nastartovat. To má, no, točíš toho pionýra. No. To musíš plně jet furt. To jinak nejede. Dobrá. To je, podařilo se ti to nakopnout, to je zádrž. To se to taky docela divím. To je, jako se hodně divím. Jak se ti na tom jelo, na tom stroji? Jo, paráda, skáčí to tady jak koza po té louce, ale paráda. To si musíš zvyknout. To je pionýr. No, a krát jsem tam nikdy neviděl, co tam mám za rychlost. No, špatnou, měl jsem dávat jedničku furt. Ale jsem říct, co je nakopnou. Já si myslím, že už máme asi dotočeno, ne? Asi jo. Nebo jako jestli se chceš už provozit. Asi dobrý. Jak hodnotíš tuhle situaci s pionýrem? Právě jsme tady natočili videa, asi 3 díly. No. Doufáme, že bude fungovat. Jo, takže... Se mu moc nechtělo, ale to se rozjezdí. No, se to snad rozjezdilo a můžeš nám povykládat, že jsou o našich zběsilých plánech do budoucna, až přestane pršet, teda no. Ono má začít pršet a přestát pršet. Nějaký jako i menší výlet do lesa. Menší výlet? Na pionýru. No. A na čem pojedeš ty? Asi na babetě. A co si myslíš, jako babeta bude spolehlivější? Máš nějaké očekávání? Je novější, takže je mladší, takže by mohla mít víc kuráže do toho jezdit.